Zdravím vás a vítejte u mého dalšího videa. V tomhle videu vám řeknu, proč je důležité nosit vložky do bot, zejména pokud máte ploché nohy. Tohle jsou typické příklady chodidel, co mi chodí do ordinace. Tohle chodidlo je úplně ploché. Zde máme klenbu sníženou. Tohle chodidlo je relativně v pohodě. Tadyhle se nám přidala vnitřní rotace kotníků. Tohle nás hodně bolí. Tadyhle máme náběh na halus. Zde se nám vytváří nádherně plochá noha s přidanou vnitřní rotaci kotníků. Tohle chodidlo raději nebudu komentovat. A pokud je chodidlo ploché, zbytek těla tento nedostatek musí kompenzovat. A to právě vede k většímu přetížení kotníků, kolen a zad. Vložky vám s tím pomůžou. Pojďme si říct, jak. Tohle najdete v botech. A je jedno, jaká je to značka. Vidíte ten rozdíl? Vložky pomáhají zvednout klenbu chodidla a stabilizovat ho. To vám pomůže snížit bolest, únavu a otoky nohou. Vložky pomáhají rovnoměrně rozložit tlak na chodidlo během chůze a běhu. Díky tomu tolik netrpí kolena, záda a chodidla. Vložky do bot vám zlepší stabilitu chodidla. Tím snížíte riziko zranění, aby se vám nestalo tohle. Vložky do bot vám pomůžou korigovat chodidlo do přirozenějšího postoje. Díky tomu máte stabilnější postoj a celkově lepší držení těla. Správně navržené vložky vám pomůžou předcházet dalším potížím, jako je plantární fascitida a ostatní bolesti paty. Prostě se v botech budete cítit příjemněji, obzvlášť pokud jste celý den na nohou. Nám sportovcům navíc vložky pomáhají běhat rychleji a déle. Díky tomu nás nebolí záda a tlapky. Pokud máte nějaký dotaz, tak mi ji určitě napište do komentáře a jestli mi chcete pomoct, sdílejte tohle video mezi svými přáteli. Jedině tak se dostane k nohám, které ho skutečně potřebují. Budu se na vás těšit v dalším videu.